Pražská mincovna uvádí zlaté a stříbrné pamětní medaile relikvie svatého Václava. 28. září 935 zemřel syn knížete Vratislava I. a Drahomíry. Násilnou smrt světce a patrona českých zemí připomíná pražská mincovna hned dvěma medailemi, které zobrazují jednu z našich nejvzácnějších relikvií. Jejich autorem je výtvarník Jaroslav Bejvl. Ústředním motivem averzů obou mimořádných ražeb je lebka svatého Václava. První medaile vás nechá pohlédnout světci přímo do očí. Druhá pak ukazuje lebku z profilu. Z její fyziognomie autor vyvozuje, jak asi mohl kníže Václav skutečně vypadat. Lebka je doplněna zlatou čelenkou. Jejím hlavním atributem je přemyslovská orlice, zdobená ze stran malachitovými kapkami a dalšími drahými kameny. Na nitích z čelenky visí erby, řady českých granátů a zlaté plátky. Obě medaile zmiňují jméno českého patrona a data jeho narození a úmrtí. Revers první medaile zachycuje knížete v panovnickém oděvu, jak zamyšleně hledí do budoucnosti. Vlevo je ve štítu svatováclavská orlice a za hlavou panovníka vlaje rozvinutá korouhev s jeho iniciálami. Rubová strana druhé medaile zachycuje knížete připraveného k boji za vlast. Svatý Václav je v plné zbroji, se štítem a korouhví. Opis reverzů obou medailí připomíná datum vydání 28. září 2013. Relikvie svatého Václava se razí v limitovaných emisích z ryzího zlata a stříbra. Zlaté medaile jsou půluncové, stříbrná verze má dvě velikosti. K dispozici jsou i cenově dostupné odražky z mědi.